Čau lidičky, vítám vás u nového videjka. A dneska teda budeme natáčet zase X-Plane. Bude druhý díl ze hry X-Plane, kde lítáme s letadlem. No a dneska vám chci ukázat nějaký ty tričky, jo, takže jak říkám, vystoupáme do nějaký ty výšky. Pak bychom si taky mohli natrénovat asi zlítnutí, nějaký příklad. Tak dále. Že dnešní díl bude o tom, že spíš se vám budu tak jakoby trošku vychloubat s tričkama, jo. No a my teda jdeme na náš první triček. Takhle se otočíme. Úplně co nejvíc nám to půjde. A teď to letadlo je úplně v přepadu. I ty poloze se říká přepadová pola. No a my teda dneska bude to tam mít 3 minuty, no 5 minut asi videjko, takže bude docela kratoučky. No a já vám chci teda pár tričků ukázat, až přitočíme se. Jo, přitočili bychom se, ale nebudu to radši zkoušet. No, asi se půjdeme kouknout na tamto, jak jsem vám sliboval, protože to vypadá fakt jako pěkně. Ano, skončili jsme tady. Přáli jste si, abych vám jako... Nebo přáli jste si vypadli. Ale já jsem vám chtěl natočit to, že udělám nízký průlet mezi tamtou dírkou. Takže asi jdeme na to, já bych to asi mezi tím stream, nebo ne. To je prostě jenom videjko, kde teda trošku se tady zaflexíme, jak se říká, jo. Jsme fakt hodně nízko. Tak letím úplně těsně na čep. Doufám, že se vám tady ty průlety líbí. No a pokud ano, tak vám ještě... To bylo. Teď za ty zprostý slova, sorry. Ale teďkom uděláme takovej triček těsně nad mořičkem. Můžeme jít. Zrovna teď děláme mrtvou polohu. Tak teď jsem hodně nízko. Teď jsem na letadlo docela dobře už. Já přáli jste si taky, abych doletěl na tam tohle. Okay, turn right 070 and we're showing we're slowing through 250, what you need. Frequency change, just forgot this is the 0814 L2 discretion below Bravo, frequency change approved.
chviličky, už to má víc než přes 5 minut. Takže asi už s tím skončíme. Ještě teda na konec videjka udělám takový průletíček tady okolo. Pěkně, hezky. Jestli se vám lidičky video líbilo, tak dejte like, odběr a můžete dát i ten zvoneček, ať vám neuniknu už žádný videa. No a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čau.